celou spodní část branky. No, jediný způsob, jak ho překonat, je zvednout puk, jinak vždycky skončí na jeho betronu. Tvrdě střílí. Bartečko. Slováci se zmocňují puku. Slováci mají pukou. Jak potom vyčaroval zákrok. Sudí dává signál pro vhazování. Vhazování pro Hanzuš. Skvělá rána. A tady je Richard Zedník. Drží se mantinelu. Cílí puk na bránu. Zedník. Neuvěřitelná klička. Opět střílí. Další zákrok. Poslední minuta hry ve druhé třetině. Tým České republiky má za sebou druhou přesilovku a na svém kontě jeden přesilovkový gól. Vhazování skončilo úspěchem pro Prospal. Vede puk do útočného pásma. Zacha. Druhá třetina je za námi, před námi přestávka, aktuální stav nerozhodný, 1-1. Puk bude za chvíli ve hře. Potom zůstává na holi Demitra. Zcela po právu dostává naši pozornost Marek Židlický. Pálí puk na bránu. Obránce zastavil střelu. Vokoun si nechal puk pro sebe. Jsme připraveni na vhazování. Vhazování pro Prospal. To je offside. Bude se vhazovat. Vhazování vyhrává Slovensko. Takhle vypadá zblízka Filip Kuba. Nepodařilo se mu přihrát. Střel zastavil Koun. Tým České republiky má kotouč. Na puk se vrhl Hossa a máme tu offside. Připravují se na vhazování. Vhazování vyhrává slovenské mužstvo. Pálí z voleje. Díváme se na Marka Malíka. Vystřelil z voleje. Vokout drží puk příliš dlouho a máme tu vhazování. Bartečko získal puk. Ší silou posílá puk na branku z místa před brankou. Zedník. Tvrdě střílí z přihrávky. Vokoun podržel puk. Rozhodčí je připraven hodit puk. Slováci opět vyhráli buly. Celý puk. Tým Slovenska má kotouč. Jeden na jednoho. Posílá prudký puk na branku. Trefil přesně horní část brány. Hanzuš si drží puk. Vystřelil z voleje. A je tam gól. To byla rychlá odveta. Ten puk letěl tak rychle, že ho skoro nebylo vidět. Takovou střelu bych nerad chytal. Je vyrovnáno a na hodinách zbývá už jen přibližně 10 minut. Už se těším na další gól. Jde o to, aby útočili, aniž by příliš otevřeli obranu. Posílá prudkou střelu. Tým České republiky se zmocnil puku. A jak to dělá. Potom získává Slovensko. Za dnešek se mu už povedlo podruhé skórovat. Byla tak rychle vypálená rána, že golman měl velmi málo času na nějakou reakci. Pěkný gól. Jsou ve vedení, ale ještě by potřebovali dát jeden gól jako pojistku. Ale musí se o něj pokusit tak, aby přitom nezanedbali obranu. 1 na 1. Sundal ho. Tým České republiky jde s pukem. 2 na 1. Střílí gól. Parádní. Zhruba 10 minut zbývá do konce zápasu a stav je vyrovnaný. Některé hráče tahle situace motivuje. Napětí stoupá a posouvá hru na novou úroveň.
Vypálil puk zleva. Obrana blokuje střelu před brankou. Vypálil puk. Štimpl přebírá volný kotouč. Střelil puk a střelu zastavil za brankou. Pálí z voleje. Gól, za dnešek se mu už povedlo podruhé skórovat. Takhle se hraje hokej. Dobrá týmová spolupráce. Stál na správném místě a dostal přesnou přihrávku. A kotouč zůstává na holi Čajánek. 1-1. Už se blíží k brance. Tady je Kaberle. A máme tu zakázané uvolnění. Akce opět začíná. Hlasování pro Petra. Vokoun. Chytá puk holí. Židlický. Postavení mimo hru. Hráči se sjíždějí na vhazování. Potom zůstává na hole Straka. Vystřelil z voleje. Tak to byl zásadní zákrok golmana, jinak by jeho tým přišel teď před koncem zápasu o vedení. Tým České republiky má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze dvou, nyní je čeká další šance. Číslo 38, 2 minuty za nedovolené bráně. A kotouč se vrhá Hemský. Vystihl přihrávku. Střílí. Fantastický Vokounův zákrok. Mesároš. Střílí puk na bránu. Straka. Dává gól. To byl gól. Přesilové hře. Blížíme se k závěru utkání a napětí stoupá. Jsou po celém zápasu jistě unavení a ledová plocha je už hodně špatná. To nejsou nejlepší podmínky na zvrat. Máme tu další střelu. Tuhle střelu také chytil. Vokoun drží puk příliš dlouho. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hlasování skončilo úspěchem pro Prospal. A vede puk ke středu hřiště. Rozhodčí píská postavení mimo hru. Sudí dává signál pro vhazování. Hlasování skončilo úspěchem pro Demitra. Je volný. Střílí z místa před brankou. Kabrle. Střílí na bránu. Tým Slovenska má puk. Skvěle Vokoun zachytil. Podržel puk moc dlouho. Bude za chvíli ve hře. Tým Slovenska sebral puk. Zachycení přihrávky. Pálí z voleje. A kotouč má Česká republika.